11 poslanců v Bajvidlách 4. května 2023. Už vícekrát jsem se tu pozastavoval nad kroky naší vlády, které na mě stále více dělají dojem, jako by Fiala a spol. Vůbec nepočítali s tím, že by ještě mohly být nějaké volby. Zdražení plynu bylo největší v Evropě. Síkela přišel se závětrnými elektrárnami, zastropování cen energií bylo gigantickým tunelem ve prospěch ČEZu. Podle Válka nás bude léčit sluníčko, když už nemáme léky. Armádní sklady jsou vybrakované a vybavení bylo rozstříleno na Ukrajině. Inflace je tu s námi dál. Pokračuje kriminalizace svobody projevu, za všechno může Eurostat a Česká národní banka. Stanjura zvládl 200-miliardovou sekeru za 4 měsíce. Normálně se v tuhle chvíli ptám, jestli jsem něco nevynechal, ale tentokrát vím, že jsem toho vynechal ještě opravdu hodně. Já vím, že člověk nemá hledat zlý úmysl v něčem, co se dá vysvětlit pouhou blbostí, a strašně rád bych si myslel, že celý problém je prostě v tom, že mileniální liptardi si zvolili sobě odpovídající reprezentaci těch největších pitomců. Ještě k tomu musel pomoci Rychtecký a své polínko přiložili i ti, kteří volili dobro místo menšího zla, a ono se jim to dobro v povolebními přepočty stalo pětikolkou. Strašně rád bych si to tímto způsobem vysvětlil, protože je jednoduché a napravitelné v dalších volbách. Jenže konání Fialovy vlády je naprosto šílené a já se nemohu zbavit dojmu, že je zatím ještě něco jiného. Vždyť vidíme přímo před očima, jak jsou na vládu naštvaní další a další lidé. Dokonce to potvrzují všechny průzkumy. Fiala to možná nevidí, ale ti poradci, co mu nechali nastřílet vlasy, udělat účes, vyměnit zuby a řekli mu, co má před volbami říkat, ti to prostě vidět musí. Fiala možná neví, co činí, ale jiní to vědí a velmi dobře. Je naprosto jasně vidět, k čemu je tato zemička ještě určena. Nebo prostě mouřeniní odvedou svoji práci pro své sorosovské pány a pak mohou jít? Protože ani naprosto opačně orientovaná vláda vzešla z příštích voleb na tom nic nezmění? Pojďme si nasvítit z jiné strany. Od toho jsou tu přece Vidlákovi kidy, ne? Co když je pravda hned v první věta, kterou jsem dnes napsal? Vláda prostě počítá s tím, že žádné volby hned tak nebudou. To by pak jejich počínání dávalo perfektní smysl. Prostě službičkují pro ty pány, kteří je u moci drží. Demokracie byla v posledních letech pošlapána tolikrát, že si nedělám žádné iluze o tom, že by ve Strakovce seděl jediný vládní činitel, který by tady volnou soutěž názorů a politických stran doopravdy chtěl. Oni prostě jen chtěli vyhrát a k tomu se jim ty keci o svobodě hodili. Teď už tam jsou a odteď už nepotřebují svobodu projevu. Teď už stačí jen svoboda biznisu pro americké korporace. Chybí k tomu poslední krok. Někde sehnat ty dráby, kteří Fialu ochrání přes rozlíceným davem. Fiala v tom ohledu jedná úplně sebevražedně. Policie i vojáci stále více sympatizují s protivládními rebeli. Inu i na ně dopadá zdražování a nikdo jim platy nezdvojnásobil, aby zůstali na straně státní moci. Z toho jsem také odvozoval naději pro nás dole, že jednoho dne prostě budou protesty tak veliké, že pár těžkooděnců s tím už nic neudělá. No a vzhledem k tomu, že vláda podepsala hentu smlouvu o obranné spolupráci se Spojenými státy, tak se kruh uzavřel. Text smlouvy už jsme všichni viděli. A tak víme, že tam existuje několik velmi vágně formulovaných článků, které americkým vojáčkům dovolují se zapojit do potlačování místních nepokojů. Naše země je maličká a bezpečnost americké základny v Mošnově se musí udržovat v Praze na Václaváku, že? 20-letý americký vojáček je pro takový úkol naprosto ideální. Je dostatečně vymaštěný i vycvičený, aby prostě udělal, co mu nadřízený řekne. Je vyňat z české justice, takže pokud bude střílet nebo mlátit na rozkaz, nemůže se mu nic stát. Já nevím, jak přesně to máme s hentěmi výjimečnými stavy, ale troufám si tvrdit, že s válkou za humny, která nejspíš bude ještě eskalovat, není žádný problém vyrobit záminku. Následně stav nouze a následně výjimečný stav. K tomu si přidáme nějakou tu částečnou mobilizaci, nejlépe těch, kteří mají na internetu spoustu protivládních keců, a ejhle, je hotovo.
je válka, je výjimečný stav, volby se odkládají. Já vím, je to jen moje myšlenková konstrukce, ale je v ní něco, co vláda nemůže udělat? Řekl jsem něco, co u nás prostě není možné. Neříkám, že to vláda takhle udělat chce, jen říkám, že by to takhle mohla udělat. A když se něco takového udělat dá, tak to pokušení tady prostě bude. Soudruzi Amici se soudruhy Poláky nám k válečnému stavu rádi dopomohou a čačtí američtí vojáci tady mohou být i bez americké základny. Objektů na spaní mají dle smlouvy k dispozici dost. Možná jsem jen hloupý vidlák a nerozumím tomu, ale podle mého zemitého venkovského rozumu postačí, aby byla ratifikována ona obranná smlouva a všechno, co jsem psal, se pak už legálně může stát. A když se něco může legálně stát, tak bych se divil, kdyby toho vládní garnitura nevyužila. Co stojí ratifikaci v cestě? 11 poslanců. To chybí pětikolce k ústavní většině. O SPD v tomhle ohledu nepochybuji. Ti pro ratifikaci ruku nezvednou. Ale co hnutí ANO? Svým způsobem je to dobrá ironie, pokud poslanci za ANO smlouvu schválí spolu s pětikolkou, tak je skoro jisté, že jejich šéfovi definitivně zavřou cestu do vlády. Jednak to naštve hodně lidí, kteří ho doteď volili, volba menšího zla. Takže i kdybych neměl pravdu a k žádnému omezení voleb nedojde, ratifikace této smlouvy už leckdo nepřekousne. Ani já ne. Ze 30% preference tak bude 20. A pokud bych náhodou pravdu měl, tak si vláda za pomoci amerických bodáků zajistí libovolné prodloužení mandátu, protože i když Rusko tuto válku třeba vyhraje, nějak se mi nezdá, že by to znamenalo víc, než jen posun hranice sporu někam k Děpru. Zbytek Ukrajiny tu pořád bude. Mír nebude, maximálně příměři a tím pádem tu můžeme mít výjimečný stav bez voleb vlastně na furt. Stačí, aby se na opozici našlo 11 poslanců, kteří se přidají k pětikolce při ratifikaci obranné smlouvy z USA a všechno to, co jsem napsal, se stane možným. Píšu o tom teď, dokud se s tím dá ještě něco dělat. Dokud o tom mohou v ANO ještě přemýšlet. A už vícekrát jsem řekl, že Andrej Babišovi v politice častěji uškodilo to, co neudělal, než to, co udělal. A teď je to tu zas. Ratifikace této smlouvy by si Andrej docela uřezal svou politickou větev. Ale ještě se tak nestalo. Ještě se dá o tom mluvit a přemýšlet. Ještě existují i jiné varianty. Za 10 dní se smlouva dostane do sněmovny.